Nazdárek lidi, já vás vítám, samozřejmě já jsem Rupík a vy, nebo respektive my, se nacházíme v tuhle chvíli, kde na mainuji, samozřejmě jak jinak, tak to, co tady teďkom právě dělám, šup, joj, to mě asi podemele. Ne, dobrý. Právě totiž tady tvořím Big Hole, velkou díru, přátelé, je to tak, protože tohle to vlastně bude, to bude další atrakce. To mě baví. To bude další atrakce naší horské dráhy. Taková Big Hole. Yes. Akorát teda koukám, budu na to potřeba hodně TNT. A my to uděláme takhle, takhle a pojď. A teď se to bude pěkně odstrkovat. Jo, pojď. Na, tady máš a další na guláš. Kolik jich mám ještě? 56. Boom, prásk. Jo. Akorát to bude chtít ještě po stranách, teda trošku, no. Ježíš! Tak to mi nevyšlo. Dobrý, tak jo. Jak to je, jsem spadnul. No, jsem nedržel shift, no. To může být problém. Hele, tady mám nějaké tyhle ty gule. Tak, výborně. No, pak to teda ještě rozšířím pěkně po stranách, tohleto. Ať máme opravdu velkou, Big Hole. No a k čemu, tak k čemu, já nevím, jestli vám to mám teď říkat. Asi ne, necháme to zase jako překvapení. Přece jenom vy už jste si možná i zvykli na to, že ode mě se to během natáčení moc nedozvíte. Jak to bude vypadat? Tak, ovečky, ovčí. Tak, jo, to bude dobrý. Úplně mám tu představu. Nebo víte co, já vám tohle to bude díra. To bude orečková díra. Nechme to zatím takhle. Ale to prostě díra plná oreček. Sám jsem teda zvědavý na to, jak to dopadne. No já jsem pro dnešní díl toho mám celkem dost. Jenom, mi píše ještě Jakuza. Ale jo, jde to. Točím. Tak, výborně. Vyspat jsem se chtěl, ale vyspat to nepůjde, to by musel... Hele, cvrček? Nazdár. Nazdárek. Cvrček, jo. Ty jo, tak ty jo, tebe tady vidím podruhý vlastně. A my dneska můžeme, máme na výběr několik možností, čím bychom se mohli zabývat. Tou první možností je buď těma orečkama, ale tak to ne, to dneska nechám být, nebo druhá možnost je vlny, ale to taky dneska nebudeme dělat, my uděláme jinou věc. Já totiž v dnešním díle bych chtěl vyzkoušet ten propad tou lávou. To znamená, už trošku koleje tady nemám. Jak jinak, že? Tím my jsme známí, že nemáme to, co potřebujeme. A tohle to si tady můžeme nechat. Dneska vyzkoušíme propad tou lávou. Úplně prakticky, jak to bude vypadat, samotnýho mě to zajímá. Nicméně, já jsem si nakutal nějaký sníh za kamerou. Takže ještě než k tomu dojde, tak si trochu zkusíme uspořádat, utvořit ten vlastně seskok, no, potom do toho jakoby v uvozovkách neteru. Tak, čekejte. Je tady nějaký creeper, že bychom měli, hele, creeper jump, pojď. Dobře, to vymakám. Jo, a ještě když vás do toho boostne normálně tenhle retard, bílej, pojď, dávej. No, to nebylo moc dobrý. Netrefa, no, tak jo, no. Hele, tady, pojď, to dáme, chlapče. Ne, ty moc brzo si bouchnul. Co je ty? Tady to lítá, tyjo. Žu. Máš ho v zádech, ne? Tak běž po něm, když do tebe ti střílí do zad a ty nic, jo. Ty jsi retard. Šu. Matrix, to je Matrix, co? Tak. Támhle máme, hele. Pup. Tyma, to mě hrozně baví tohle. To mě fakt baví. Akorát by opravdu mohl být den, protože tohleto...
Se mi moc nelíbí, kde seš, tady je. Taky další, taky chceš prej. Dobře. Dáme papání. Jo, a dnes teda, jak jsem říkal, dneska zkusíme nějakým způsobem hnout s touhletou zasněženou tratí. Protože někdo to tam psal, napsal to vlastně dobře do toho popisku, nebo do toho komentáře, že to je vlastně z nebe do pekla. A z pekla do nebe a tak dál. Strefně. Šú. Jo, dobrý, no. A já totiž běžím sem úplně schválně, tak ty běž pryč. Ježíš, chlapci, no, mohl jsem dát spánek. Tady máme nějaký sníh. Tady máme nějaký sníh, který jsem si nakutal za kamerou. Je to opravdu nuda. Jsem tam zničil dvě lopatky. No, ale to je úplně jedno vlastně v tuhle chvíli. No a my potřebujeme co? My potřebujeme, říkám, dodělat tu trať, ty brďo, no to bude velký. Víte, jak to chci udělat? Takhle. Možná bychom měli zničit, ano, nejdřív tyhle ty. Ježiš, kam jsem se to dostal? Tu, trunk, trunk. Jo, já tady snad zhebnu, ne? Jakuzo odešel. Tak ahoj, Jakuzo. Hele, tady probíhají souboje. Střelecké souboje. Aha, tak on střílí jenom po něm, ten jeden. Jo, počkej. Matrix, šu. Na. Je, hele, počkej. To je zábava, no. Tak ne, takže já to takhle zkusím teda dodělat. Jak si to představuju? Já vám to hned řeknu. Jak si to představuju? Mělo by to být zhruba, hele, třeba takhle. Ta dráha bude ve vzduchu a takovýho koridoru, bude uprostřed takovýho koridoru. Jo, ale aby to nějak vypadalo, aby to bylo hezký, tak by ten koridor měl být celkem široký, ale tyjo, na to fakt budu potřebovat hodně, hodně moc sněhu. No, to se nedá nic dělat, no, prostě budu muset potom hodně jakoby stát respektive u toho pána sněhuláka, aby mi tam dával sníh. Škoda, že není nějaký lepší řešení, když tohleto řešení jako taky dobrý, že jo, nemusím prostě tady obíhat svět. Cvrček taky odešel, tak jo, tak se mějte, no, tak se tady neloučíme. My se neloučíme, my jsme tvrdí chlapci. Nesnáším loučení, ne. Tak, takhle. Jo. Taková základna, to by takhle zhruba široký by to asi být i mohlo. Tady už vidíte, že vlastně jakoby naznačuju potom tu stěnu. Takže takhle, jo, je to prostě hodně zase náhodně, aby to prostě nebylo, já nevím, musí to být náhodně. Jinak to nebude. Oh. Tak, takhle. No, šup. Ať to nějak vypadá, když tak prostě potom to doupravíme. Jo, protože ono to potom vypadá líp, když je to takhle, jak říkám, náhodně. Mně to opravdu vypadá jako fakt, jo, to bude dobrý. Dobře. Teď tady, šup. No, dneska to nebude žádná extra. To baví, mě to prostě baví. Extra zábavička. Když já jsem chtěl, tyjo, fakt, víte, co já jsem, na čím jsem přemýšlel, že já snad vždycky natočím, jak natočím díl, tak po tom díle, třeba, nevím, den, dva na to, že bych udělal normálně reakční díl, nebo jakoby natočil reakce. Reakce vás, ale já bych jako v tom videu reagoval na ty vaše reakce. Víte, jak to myslím? Protože já fakt jako to mám, to se mi stává jako docela často, že prostě něco natočím, a je to hlavně teda Feed the Beast, to zase musím říct, něco natočím, třeba Feed the Beast a že jo, sice vypnu kameru, ale není to tak, že bych vypnul hned hru, to prostě dál jakoby třeba hraju, zkouším, jo, a tak dál. No a během toho, co hraju a zkouším, prostě přijdu na to, jak to mělo být ve skutečnosti, ale na to už jsem přišel pozdě, protože ten díl je natočený, že jo. No a já když to potom napíšu do popisku, že jsem se tam trošku jako splet, že jsem něco řekl, tak vás to jako moc netrápí, protože ale tak to je normální, úplně normální, já se za to vůbec samozřejmě nezlobím. Že máte jakoby tu tendenci napravovat mě, že jo, takže mi tam píšete a tohle to, jak to bylo špatně a tak dále a tak dále. Za což já jakoby děkuju, protože já, když bych na to sám nepřišel, tak to jsou pro mě cenné rady. No ale jo,
pak právě na základě tady těch reakcí, já mám vždycky úplně chuť prostě vytvořit nějaký takovýhle reakční díl, kde si řekneme ano, máte pravdu, nebo ne, věděl jsem to, nebo nejsem úplná trubka, nebo tak, jo. No ale, to jsou jenom takový plány, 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 plány. Jo, zatím to vypadá dobře, zatím to vypadá dobře, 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 dobře. Tak, tohle to je, tyjo, moc, moc, hodně moc sněhu, pro boha. A úplně ho jakoby nešetřím, koukám. Koukám, že ho opravdu moc nešetřím. Ale to nevadí. Tyjo, takže to bude, já totiž jsem zase, že jo, to je, už jsem to o tom mluvil. Minule, v nějakém dílu jsem o tom mluvil, že prostě, a je to snad i vědecky dokázaný, že člověka nejvíc jakoby nápadů napadne právě před, než jde spát. Jo, což je, je to zajímavý, ale je to tak prostě. A mě zase samozřejmě spousta nápadů napadla právě včera, zrovna včera, když jsme šli spát. A tyjo, takže teď to musíme rychle zrealizovat, anebo si to začnu psát, protože... čím starší, tak tím tyjo, ta paměť je nějaká horší. No. No i když bych takhle mluvit neměl, protože za chvilku se bude testovat moje paměť už 20. června, ne května, sorry, května, to je za chvilku. To znamená, no už 20. Ono to začíná 20. Jo, výborný. Tady to doděláme dole. Budou lidi testovat moji paměť. co jsem si všechno zapamatoval. Jo, tak. Já o tom nechci úplně takhle pořád mluvit, protože vy už to všichni víte, kdo je na mě sledujete pravidelně, tak víte, co mě čeká. No a jinak, kromě toho, ono se to teďkon úplně nádherně, parádně, skvěle sešlo, že já 30. května mám vlastně, a světe div se, normálně, a tomu spoustu lidí nevěřilo, a to myslím z hodně blízkého okolí spoustu lidí, že bych u něčeho vydržel takhle dlouho, ale bude to rok, co jsem na YouTube vlastně první video, to byl ten Minecraft World 1, tak ten vyšel právě 30. 5. jsem ho dával na YouTube, tyjo, takže to bude rok přesně, co točím, tyjo, to je neskutečný, a za ten rok prostě, co se událo, hrozně moc věcí, no. Takže asi uděláme potom i nějaký takový videjko, že jo, což by se hodilo, abych vás o něco neošidil, tak nějaké videjko, které se toho bude týkat. Jo, hele, jo, dobrý, takhle ze spoda to vypadá úplně luxusně, takhle se mi to prostě líbí. Tady to ještě zabigníme, bude to prostě zacelený, ucelený koridor. A tu hlínu už jsme taky dali pryč. Takže jenom takhle, já jsem vám chtěl naznačit tu představu, jak to bude. Tady vlastně povedou koleje, tady takhle povedou koleje, to znamená, my když už se budeme, jakoby když budeme vyjíždět na to, tak tady... Ta stěna, jako ji vidíte tady vlastně, tak bude muset být hodně, čekejte, vysoká. Ježišmarja, skáču a dávám to prostě tam, kam nemám. Ta stěna hodně vysoká. Abychom, to je záměr, že jo, my nesmíme vidět jakoby okolní svět. Jo, to bude těžký. Tak, ukaž. Když takhle, jo, vidíte to, tak tato, jak je to vysoký, tak mi to zabraňuje, nebo nevidím na ten kopec. Když to bude takhle vysoký, tak neuvidím, uvidím na tu špičku, ale tak jakoby zpátky koukat nebudeme. A takhle, když pojedeme, jo, tak vidíte to, koukám a skáču někam jinam, to mi připomíná, no to je jedno. Takhle, když to bude jenom v téhle výšce, tak já už když budu tady a tady zatočím s vozejkem, no tak uvidím všechno. Takže to musí být ještě daleko, daleko vyšší. Daleko vyšší, a to může, možná bude prekérka, no, ale nedá se nic dělat, když jsem si to takhle vymyslel. Jo, takže takhle prostě pojedeme tím vozíkem. To potom právě, že uděláme třeba nějaký zpomalený záběr, jak to pod náma vypadá, jo, že to bude, kanion to bude, pane bože, teď jsem na to kápnul. Ledový kanion, hej, dobře jsem to pomenoval. Takže my tady uděláme ledový kanion, na to bude třeba hodně sněhu, a měl by... Ne, pane bože, měl by převyšovat právě i jakoby tu dráhu ledovou, jo, ty okraje toho kanionu by měly převyšovat tu ledovou dráhu, no, což jsem na to teda zvědavý, jak to, protože to je opravdu neskutečný množství sněhu, tyjo, co já na to budu potřebovat. Kor tady, že jo, tady, i když tady už ne, tady prostě pojedu, tak tady ta stěna může být, když bude takhle jenom vysoká. Tak neuvidím vůbec nic, tady už to zase musí být vyšší. Jo, kdybych náhodou se jakoby během toho videa otáčel, nebo až tady třeba někdo, jestli tady někdo pojede jenom for fun, tak se bude chtít podívat, jak to vypadá kolem, tak opravdu to musí být dokonalý, záleží na detailech, detaily jsou základ. A tady je to jasný, takováhle rovina, takže nejhorší ten úsek, nebo nejvyšší ta stěna bude tady.
A tady to bude hodně vysoká stěna. Oh, tady to bude hodně vysoká stěna. No a závěrem právě toho je, že to už jste vlastně viděli minule, jak jsem to připravil, že spadneme nebo spadneme tamhle dolů. Nerad bych to realizoval teď a tyjo, já jsem si zase nevzal nic sebou, abych to tady mohl udělat. Máme redstone torčky, no ale tady se mi to bude pěkně blbě dávat teda. Protože já ty redstone torčky budu spát dolů pod tu dráhu, protože nechci, aby to že bylo vidět. No a to teda znamená jednoduchou věc, že teďkon skočíme dolů. Jo, ještě než tam se nahoru vydrápu, tak já, protože známe se, že jo, známe se, tak si tady takhle odložím. Prostě tyhle ty věci si odložím a o zbytek lidi přijít můžu, to už mě netrápí. Tak hlavně náhrada za husťáka, někdo se mi tam ptal, jak jsem udělal náhradu za husťáka. No, to je normálně, že jo, stál jsem u Enderman farmy a prostě jsem mečoval Endermany rukou jenom teda. A získával tak XP, abych enchantoval jsem knihy. Tak, takhle, když to bude, když to takhle uděláme, třeba ono to, jo přesně, to jste tam vlastně někdo psal, ne, dej mi to, mám, já jsem vůl, nevadí, vy jste mi to tam někdo psal, že, tyjo, já jsem si zase řekl, jako oblaka, že jo, že když se má teda jedat, ne, co dělá? Ty vado, viděli jste to, jak jsem rychle jakoby dával tu hlínu pryč, tak se posouval někam pryč, to je, fuj, normálně se ve mně zastavil život. Když se má jednat o nebe, tak by tam nahoře mohly být jakoby i obláčky, mráčky, já nemám normální koleje, pane bože. Dobře, tak sněhu mám celkem dost, což je fajn. Tak tam vyskáčím, víte co, já tam vyskáču jinudy než tam tudy, protože tady takhle to bude bezpečnější. Jo. Takže ono tím vlastně, že i tady budeme vytvářet nějaké obláčky, mráčky, tak jo, i zamaskujeme tu torčku. Tak, výborně. Takže takhle, OK, to je jedna část toho. Sem můžeme dát normální, sem dejme tomu taky dáme normální, dál můžeme pokračovat třeba tady, dejme tomu, takže já tam teoreticky sem můžu dát hlínu, protože ta prsta vlastně bude takhle celá zadělaná, no a abychom ale mohli skočit, jakoby dolů, tak tomu budeme ještě něco potřebovat, ale přátelé. K tomu budeme něco potřebovat. Takhle. Jo. Zatím to nechám takhle. Pak takový ty, tady ty, to se může doupravit. Jsem takhle rychle jakoby cvakal. A on se šoupnul pryč, ty mrška. Tak, že. Teď co? Teď teda uděláme. Jo, budeme potřebovat cedulku a budeme potřebovat jednu jednotku vody. Cedulku nemáme, ani kýbl tu nemáme, ale máme tady iron ingoty, ale já kýble mám doma, takže se teďkon přesuneme na chviličku, jo počkejte, na chviličku domů. Ne. Tohle to tady můžeme totiž všechno nechat, to sebou je zbytečný úplně tahat. Hele, a vy jenom jsem, jo prd, tady mám vlastně, tady mám, takže to je šest taků sněhu jsme teďkon upotřebovali. No, to není málo úplně. Na to, kolik jsme z toho udělali. Jakože mi to přijde, že jsme neudělali vůbec nic. Takže. Tady vezmeme kybl. Kybl? Ne, počkej. Tyjo. Kam jsem zase dal kýble? Tady. Takže jeden kyblík mě bude stačit. Jedna značka mě bude taky stačit. A jo. No. Tyhle dvě perly si můžu taky říct. Koleje jsem chtěl, hlavně koleje. A, jeden vozíček. No, hele, mám tam 10 ironů. Což jsou dva vozíky, takže to mi bude stačit.
Nabereme vodu, jak jsem slíbil, tak udělám. Jo, nabereme vodu a vrhneme se dolů. Tyjo, a teď, když jsem přibíhal k tomu, a to vypadá fakt jako dobře. Tyjo, to vypadá dobře. A ještě do toho zakomponujeme led. Protože, že jo, v nebi je zima, takže tam je zmrzlá voda. A k tomu budeme potřebovat led. Tak, šup, výborně. Teďkon, ten propad je tady tudy. A já teda... Ne, ne, pane bože, bože na nebi, ty retard, retard, roar, lord, v roli lorda Rolfa hrá Vladimír Leraus a lord Roupík je, no to je jedno, tak, krumpáč možná by to chtělo totiž, no to je to, na čím tady teď lamentuju, že jsem si nevzal obyčejný krumpáč. Tak, silk touch potřeba nebudem, a začíná se nám i stmívat, počkat, počkat, teď jenom tam nespadnu, protože to bych asi nedal, bych asi nepřežil. Tak, tady sakle. Tu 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 tu. Tak, jsme dole. Tady uděláme teda to, že to tady takhle kopneme. Počka, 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 počka. Tak, takhle tam kopneme. Tady by měla být značka, pokud se tady nepletu. Tady je značka, takže tady není nic, jestli se nepletu. Ano, přesně tak. Nepletu se. Výborně. Tady bude voda, tady bude značka. Takže, pojďme to zrealizovat. Jak to bude? Voda, značka. Značka, sem dáme normálně blok. Jo, počkej, ale aby mi ta voda... No, tak ne, tak to uděláme takhle. A takhle. A je tam. Je tam voda. A teď já teoreticky už jenom tady můžu udělat to, že kopnu. Pak to samozřejmě tady dole ještě vymodeluju. Po tom, co proletím tou lávou, tak to tady ještě vymodelujeme, to znamená spadneme a teď už tady klidně takhle můžeme navést nějaké koleje. Jde hlavně o to, abych to teďkon přežil. Což si nemyslím, že se stane, protože já si myslím, že tím vozejkem dopadnu úplně někam jinam, kam nechci. Tam záleží asi na tom, jak pojedu rychle. Tak, takhle bych to viděl. Takže spadneme, šup a rovnou spadneme tady na tu kolej, to znamená pojedeme dál. Výborně, tuhle tu kolej, samozřejmě, jo, to vyměním, to je, hele, zase to jdeme jenom testovat, jo, zase jenom testujeme, přátelé, takže, žádný strachy a hrdě do toho, ještě, hrdě do toho, ještě se tady provedeme činnost, kterou dělám moc rád, mimochodem, moc rád, a to je spánek. Jo, cvrček tady byl, jakuza tady byl, oba dva odešli, včera tady lítal citron, jsem lítal citron a no moc lidí tady teďko nepotkávám, i když minule tady byla nějaká party, to tady byly 4, Baudelio, Koran tady byl, jakuza mám pocit, citron nebo Dušan, nevím, prostě jo, byli tady lidi, bylo tady dost lidí, škoda jenom, že už tady nepotkávám starou gardu, Joker, škoda no. Ale to se nedá vůbec nic dělat, protože my teď chceme udělat co? Jo, my teď chceme udělat to, že doběhneme zase tam a provedeme zkušební let vozíkem z nebe do, víte co myslím, do pekla. Jsem na to zvědavej, fakt jsem na to zvědavej. Bylo by fajn, kdyby to hned na poprvé dopadlo dobře, abych to nemusel tam poupravovat, protože bych zase musel prostě upravit, jakoby, to se mi moc nechce. Čup. Ježiš, kam jsem to zahodil teďkon. Dobrý, dobrý, dobrý. Vyndáme ze sebe, nebo sundáme ze sebe, schodíme ze sebe, dáme všechno do bedny, nedáme všechno do bedny. Udělám si bednu, protože v bedně není místo, že? Samozřejmě. Jak jinak? Hele, tady máme když tak ještě vozejček. Tady máme dost vozejčků, takže uděláme si teda jednu tuhletu. Ne, jednu, pane bože. Takhle. Děkuji, jedna mi bohatě stačí, protože my do ní narveme všechen tenhle ten bordel. Tak, tohle. Prostě si trošku ulevíme, to si necháme u sebe, ale nebudu jich potřebovat tolik. Mně opravdu jich stačí tolik. Dejme tomu.
Tohle to nebudeme potřebovat, protože jak jsme to testovali, tak sice nás to hitne, ale to nám nevadí. Vezmeme vozejk a jdeme na to. Jdeme na to, přátelé. Tak, teďko ještě ale přemýšlím, že bych se tam vyškrábal tudy, než to celý obíhat. Co? Než to celý obíhat, tak si tady vezmeme takhle hlínu. Tak. Třeba tady. To je ono. Jsem napjatý jak struna. No, šup, šup. Tak, teďkon. Tady tady je ještě ten. No, to nevadí. Takhle. Tady je potom totiž červená. No, měl jsem jí vzít, no. Tak, tohle to můžeme takhle, to vyhodíme. Hej, počkej! No, tak to bude špatný. Ona totiž padá úplně někam, kam nechceme. Tak to je zlý. To je zlý, což by ovšem znamenalo, že když já udělám... jumpity jump teďko ne, tyjo. Kde mám tu hlínu? Tady mám hlínu. Tyjo, počkat, tak takhle ne. Tak my potřebujeme... Já to tam musím zahradit teda. Já potřeboval bych padal rovně, že jo? Potřeboval bych padal rovně. A hlavně ten vozík byl teďkon ale prázdný, to se taky nedá takhle úplně jakoby porovnat, srovnat, přirovnat. 8, bude stačit. Jednu tuhletu a jo. Sorry, tady máme ještě 5. Kde je? Tady. Tak. Takhle. Takhle, vozejk a jdeme. Teď to zmáknem. Teď už to musíme zmáknout prostě. Musím to zvládnout sám. Já vím, jste mi psali, abych nespíval, ale mě to nedá. Ty jinak to bude vypadat dobře. Musím si to pochválit prostě. Teďkon, kde to je? Je to tady? Jo, děkuju. Tak, jo, je to tady. Dobrá. A my chceme udělat teďkon. Dělat co? Jo. To. Takhle. Abych tady nemusel plejtvat sníh. Takhle. Zase samozřejmě to tady nenechám jenom takhle, že tady nechám obruč. To by vypadalo fakt jako hodně zvláštně. Já jenom potřebuji takovou testnout, jestli to tady musí být, jakože to tady asi musí být. Tak, tady prostě bude končit nebe a začne peklo. A tu trávu teda kolem toho, to budu muset taky pokryt potom ještě. Jo, ještě mě toho čeká dost, jako materiálově. Je to opravdu náročný. Tak, kam padáme? Jo. I like it. Turu, turu, výborný. Yeah, tak to jo, tak to se povedlo. Ty brďo, dobrý. Takže takhle to tam bude, tam vlastně skončí. Skončí. Co tam skončí? Jo, nebe. A pak až budeme padat, a já to teďko ještě chci vyzkoušet všechno. Což znamená, ale že jak to uděláme? Udělám tam Red Power Trail na páčku, abych se mohl připravit. A schválně to vyzkoušíme tak, jak... Jo. Takhle to teda bude vypadat, když tam prostě bude člověk, který, že jo, ten trailer bude, tak je to trailer, to je upravený. Ale až to bude někdo, jakoby pojede sám, jakoby jenom for fun, pro zábavu prostě, tak tohle mi dej. Tyjo, dobrý. Tak právě mě zajímá, kolik toho uvidí, jestli mám říct, a já jim prostě musím říct, že jo, co mají udělat, než prostě vyrazí na tu tráť. Takže vezmeme si tohle. Vezmeme si jedno takhle a dobře. Si uděláme páku. Uděláme si páku.
Takže na tu to bude aktivovat tohle, chceme proletět tímhle a co ještě? Co ještě? Jo, chtěl jsem se najíst, to určitě. Primavera, dáme si chléba. Tak, než někdo totiž pojede potom na podhorský dráze, tak tam bude muset být, budou muset být instrukce jako, že jo, měj plný HPčka a tak, abych je tam prostě nenutil, nebo aby se tam nezabili na té dráze, to by bylo ode mě nehezké. By ode mě bylo nehezké a velmi nekolegiální. Tak, no, vyskáčeme zpátky. A uděláme ještě jeden pokus, no a tím bychom to dneska uzavřeli. Krásně to zase vyšlo na půl hodiny, to jsem výborný, to je úplně skvělý. Takže poslední pokus, s tím, že už ten první vyšel, takže já teďkon jenom chci vlastně vyzkoušet, jak to udělat. Hele, teďkon. Takhle. Takhle. Šup. Tyhle hlavně tady nikam nespadnout. Dobře, teďkon chceme teda, dáme vozejk, dobře, teďkon, posaď se, přesně, takhle, a když budu mít teda, no, ono to zase není taková sláva, prostě, aby oni vnímali, kam padají, jo, tam jde o tohle, tam jde prostě o to, aby se vnímalo, kam se padá. No tak jo, tak pojďme to zkusit. Ne! Ježiš. Tak to jsem teda úplně nevymyslel. Čkej, tak já na ní totiž nedošáhnu na tu mršku. No tak trošku popojeď, ne, ty jelimane, jo, hele. Tady v tomhletom. Ne! Tyjo, tohle ne. Já potřebuju vlastně... Ne, tak trošku jeď. Ne, bože. To jsem nevymyslel. To jsem nevymyslel, takže to vymyslím jinak. Ještě. Takhle. Takhle. Jo, jak kdybych nevěděl, jak fungují koleje, jo. Hrozný. Jo, no, tak občas se stane, že jo. Ne! Ty vole, to je prostě, ne! Pro boha! Jo, dobrý. No a teďkon. Jo, to už by snad mohlo vyjít, ne? Ne, prej ne. Dobře, tak ještě jednou. Já tam na tu páku nedošáhnu nijak, no to si tyhle děláte humor. Ne, hele, fakt ne. Jo, teď, hele, v jednom tady směru, pojď. Tak. Tak. Teďkon, jo, fakt to nejde vidět. No, to nevadí. No, dobrý, dobrý. Ty brďo, ale jo, dobrý, kolik jsem dostal? 2 srdce? Tak to jde, to není zase takový problém. Člověče, ono to nejde vidět. To znamená, že já potom musím tyhle ty strany musím vytáhnout. Tyjo, já je budu muset vytáhnout vejš. A to bude materiálu ještě. Jo, vozíček. A tyhle ty strany, které tady jsou, jakoby podél té praskliny, tak je budu muset vytáhnout trochu vejš. Abychom, vlastně když padáme potom tím vozíkem, tak abychom viděli, že jo, kam teda padat budeme. Nebo kam padáme, nebo respektive v jaký jsme místě a tak dál. No jo, takže přátelé, já bych to tímto asi ukončil, protože už je to půl hoďky. Udělali jsme to, co jsme udělat chtěli, respektive... Já jsem teda zvládnul udělat to, co jsem chtěl, protože začali jsme teda tou dírou, to já tady asi budu dělat možná trošku za kamerou, v příštím díle se už asi tohleto taky dodělám, toto jsem vám teď ukazoval, tak to všechno dodělám a vrhneme se v příštím díle na ten, na to orečkovou díru, orehoul.
No, asi tak. Asi tak bych to viděl. Takže jo, a já vám děkuju za váš čas, který jste strávili u tady toho videa. Děkuju za vaši půl hodiny a pokud se vám video líbilo, tak určitě nezapomeňte ohodnotit. A no, pokud nevíte ještě, tak www.facebook.com/roupík a www.roupík.cz, to jsou všechno místa, kde mě můžete nalézt, tak kde případně můžete nalézt nějaké další novinky. A mějte se krásně. Ahoj.